Tak ono to v té době před 30 lety třeba bylo trošku jinde, že jo? Jak si ty společenské vazby a vztahy byly. Jako uvolněnější? No ne, uvolně, považovalo se to za něco, co není takovej zločin, že jo? Dneska pozor, některé dámy se urazí ve Spojených státech, když jim otevřete dveře, že jo? To já ne. Vám tohle nevadí? Čili vy jste ještě klasik? Já jsem klasik, ano. Staromodní třeba? No mě to nevadí, tak já jsem taky staromodní v tomhletom. Dokonce teda někdy mám pocit studu, že jsem heterosexuál. A hodlám udělat coming out. Vy se připadáte sociálně vyloučen už? No staromodní, jako takovej, jako... Je to jako, až jako prasečí trošku. Že to je prostě něco, co už je mimo, že to je jako dobově out. Ale nevím, tak možná je to jenom můj dojem. Ale myslím si, že v Česku to není tak hrozný, nebo máte pocit, že i herečky mají dneska zostřenou pozornost na to, jak se k ním muži chovají? Nemám. Nemáte? Mm-mm. A chovají se k vám dobře v Česku? Ke mně úplně v pořádku. Já nepozoruju žádný diskomfort. No a takovýhle, když vám otevře dveře, to vám nevadí, to považujete za galantnost. Naopak bych vlastně považovala za hrubiánství, kdyby to neudělal. No, no a třeba ruka na koleno, což je jeden z těch případů ve Spojených státech. Položil herečce ruku na koleno a ona pak napsala, ano, že takhle ji obtěžoval, on se za to omluvil a stejně napsali všichni, že to teda je úplně skandální. No je to za hranou samozřejmě už jako to. Já bych třeba měl bezvládnou ruku chvíli, že? Padla ruka na sousedku, no a tam byla zrovna herečka, no. Chudá holka, no. No ne, ale tak... Pan režisér. No a co, kdyby to takhle bylo? No tak tam je to... Dal ruku na koleno? Ne, kdyby se to vyvíjelo takhle, no tak tam by začal být... No vidíte, no. Ale to pozor, žena muži může. Aha. Tam to pořád ještě je volný, jako. No ne, ale víte, to by mělo dopad na tu profesi. Jak by ta herečka dělala milost... No ne, tak ale vy budete dělat milostnou scénu jako herečka. A pak řeknete za 2 roky, že ale on ten herec během té scény se dopouštěl, já nevím, něčeho. A nebo že vůbec, že se vás dotknul při to. Co kdyby se mu během té scény, kdyby se jako... Počkejte, vy jste vlítla o patroníž ještě někde. No co by se dělo potom, jako to by se rovnou věšilo teda, ne? No já nevím, to teda... tak jsem si právě říkal, třeba v téhle profesi, jako je herectví, je to dost problém. Milostná scéna, i v divadle, že jo, to znamená zákaz objímání. Ono jako jsme ubran, už zakázali kouřit na jevišti, nesmíte mít cigaretu, máte mít prý svítící nějakou. Že to je problém, bude... měli jsme s tím v Tennessee Williamsovi problém. Ano. No, že má svítit červený světýlko. Mm. Ale no tak, kdyby se to dostalo takhle daleko, no tak odpadne polovina světové klasiky, protože to Roma Julie je nehratelný. Já myslím, že Češi vždycky najdou nějakou objížďku, myslíte? Okliku, kde kdyby, myslím, to že by vás... se tomu vyhli. No tak budeme doufat s váma, no. Zas, on vlastně, vy jste přišla k poslednímu manželovi, jestli se nepletu v rámci vaší práce ve Stardance, že? K poslednímu manželovi? No. Jak jste to měla myslíte? Předtím, já nevím, vy jste měla jenom jednoho? Já měla jedno. Jo? Mám? Jo, já toho, nevím, ne, ale jako, a nejste rozvedená? Ne. Ne, ne. No ale tak předtím jste byla v partnerství s někým jiným, že jo? Já myslel, že tam už je to na spadnutí, jako. Uh-huh. Pak to ale vypadlo, že jo? No a Stardance to rozhodl, že jo? No úplně ne. No, tak to tak píšou média, ono to tak nezní jako mnohem líp, to je jako láska z tanečního parketu. A ona byla odkud? Ona byla už dávno někde. Předtím? Mm. Jo, takhle, opravdu. Jo. Mm. Čili vy jste byli domluvený, že tam budete? My jsme byli domluvený. Ne, dělám se legraci, my jsme se znali. Znali jsme se dávno předtím, asi tak 6 let, myslím, třeba v takovém, takhle, že jste se znali, takovém přátelském okruhu a tím, že jsme se pak vídali častěji a pracovali spolu, tak jsme se nějak padli více no, do vím, oka. No, tam se to děje často v tomhletom pořadu. A my jsme spolu netančili, ale... No ale ty lidi se ústavičně ohmatávají, až spolu zůstanou. Že? No, ten šéf choreograf toho moc neohmatá. No, neohmatá, ale zase jako tam rozhoduje, vykládá. Má tam dominantní takovou pozici. A vy tancujete, je dominantní, ano. Vy tancujete ráda, že jo? Uh-huh. Jo. Uh-huh. Máte na to nějaký kritéria, co, jak si vyžadujete při tom tanci od toho muže?
jako aby to uměl opravdu ty kroky. Tak aby se asi nebál. To nejhorší. Aby se nebál, vám stačí? Tak to bych jako... Když je to autentický, tak je to pak živočišný a má to grády. Jediné, co já jsem schopný tanci dodat. Tu vervu a chuť. Autenticky je to zábavný. No tak je to příležitost, jak být s ženou v tělesném kontaktu a jak si počestně, mravně, veřejně. A přitom to má určitý dobrodružství. Ale pak jsou takový ty pedantky, co se dívají, kam dáváte nohu, jak kladete špičky. Ne, tam to ne. To nejste. Ne. V žádném případě. No ne, tak a naopak ten sex bych nechal být. A na co jste alergická naopak? Co vás jaksi odpuzuje? Jako na mužích obecně? Obecně, no. Na hloupost a blbý fóry. Blbý fóry? Takový ty trapný. A co to jsou který třeba jako žánrově, tak plus, mínus? No, který nejsou vtipný. No ne, tak podhadem jako nebo... Takový ty eklhaftní. Eklhaftní, jo. A eklhaftní jako je třeba, nevím, takový ty dvojsmyslný jako. To mi nevadí, když je to vtipný. Ne. Když je vtipný dvojsmysl, tak může být. Tak, no, ale něco, co je takový ušmudlaný, no, to je trapný. No tak, ale těch bývá hodně teda. No a když zvláště, když se ten muž myslí, že je jako, že to je ono, jako jo, že to je ten samec a že tohle jako je to, co chci slyšet, tak to je trapný. Tak to je už úplná kosa, jako. To je kosa. A vy mu to řeknete? Bohužel, ano. Prosím vás, jak mu to řeknete? Jsi idiot? Jemněji. Jo? Jako, že vás to moc nebaví. Jako, Tak myslím, že tak dám tak první dvě indicie jako jemné. A když to nefunguje, tak napřímo přidáte, jo? Přidám plyn. A vy jste taková jaksi od rány, jo, můžete, prosím, to je velmi zdravý. Ale vy jste taková od rány asi trošku, ne? Vy sama říkáte o sobě, že jste hyperaktivní? Tak jsem vždycky tak o několik kilometrů napřed než ty ostatní, pořád mám nějaký motor, nějak žene. To je ale sympatický počin, tenhle to mám rád. A v autě taky? Myslím na křižovatce. Jak se na tom nakřičovat? Tak má jízda odpovídá mému temperamentu. Jo? Čili padne zelená, vyjíždíte? Nebo řadíte? Ne, neřadím, to už. Jedete? No, samozřejmě, tak si nebudu zdržovat. Tam jsou ty lety, ty bych vždycky vyvraždil. No. Zelená, kde to máme? Ježiš, jsme mohli být tři auta už za... Přesně tak. 100 kilometrů. No tak to mám pro vás velký pochopení. Já bych spíš řekl, že vy jste taková... Jste emoční? Nejsem hysterická. Ne, to jsem nemyslel, myslel emoční. Emoční, ano. Jo, jako, že vás emoce ovládne. Ovládne, ne, úplně, že by mě ovládla, ale vyjadřuji je naprosto spontánně, autenticky. Razantně, jo, když podle přijde, toho reagujete. Přijde. Přijde. No a někde jsem čet, že oni vlastně vaše paní matka vůbec nechtěla, abyste byla herečka, že jo? Ne, to bylo těžké prosazování si. Jo, čili to byla vzpoura? No tak ne úplně vzpoura, šla jsem na to postupně, zdlouhavě, maličkými krůčky, tak já nejsem úplný, nejsem jako v zásadě nějaký rebel, který by šel proti vlastním rodičům, takže jsem tak zlehka pomalu udolávala. A vy jste vždycky chtěla být herečka? Nebo to ne, já jsem se tak jako chtěla vidět, nebo viděla jsem se v nějakém tvůrčím, kreativním povolání a vždycky jsem chtěla zpívat. Já jsem kvůli zpěvu šla k herectví vlastně, protože jsem po stavební průmyslovce, o maturitě na stavební průmyslovce šla na muzikálové herectví na JAMU kvůli zpěvu. A vy jste předtím dělala stavební průmyslovku? Já jsem stavařka, ale moc bych to neříkala. Jako... Proč? Já myslím, že jsou rádi, že jako jsou šťastní, že jsem odmaturovala a díje. No ale tak to dělá vaši osobnost ještě pestřejší. Řeknete, že jste původně stavařka, není herečka. Tak trošku si něco pamatuju, ale jak bych to nezdůraznila. No tak už to, že jste se tam dostala, ukazuje, že jste musela být schopná plnit takový ty racionální zadání nějaký v těch exaktních předmětech. Já jsem celkem racionální. Jo, počty třeba? Matematika? Už jsem dlouho nepočítala.
No takhle doma u vás to rozhoduje kdo třeba finančně? U nás počítá muž. Muž počítá. Uh-huh. Čili standard. A, no ne, tak někdy to je obráceně a to taky je zvláštní, že jo? Myslíte, když počítá žena? No. Tak proč, když jim to vyhovuje? No tak ona si myslí, že jim to vyhovuje většinou. A to, že to tomu muži nevyhovuje, se zjistí většinou pozdě. Buď je pryč a... Tak to má říct? A co by z toho, jako, co by tím dokázal, jako, nebo co by tím způsobil? Přímou komunikaci a třeba by se něco změnilo. A vy máte doma přímou komunikaci? Samozřejmě. Jo? Já ji vyžaduji. Vy vyžadujete. Dokonce. Čili manželi, když nechce, musí přímo komunikovat. Ano. Jo? Někdy se mu nechce. I když se mu nechce a vy dostanete ten chuť si přímo zakomunikovat, tak si to problém... Tak to je hrozně, když, se, když jako cítíte, že tomu druhému něco, já teď to nechce říct, to je prostě takový hloupý. To neznám. Teď... Mhm. Jo? No já to neznám, jako že mu něco je, co mu je. No, že někdo se cítí, jako něco cítí a nechce a to je... říct nahlas a pořád je to takové, takové dusno nebo něco nevyřčeno. Neznám. Tak, no, tak to... To je... My jsme pořád radostní a otevřený, čili u nás to... A vy poznáte, že ho něco tíží, jo? Na lidech to je občas vidět. Ne, já myslím, jsem na partnerovi, jako. Jo? To myslím, že bych poznala. A teď už to říká rovnou, už se to naučil. Jo, rovnou vám řekne, že ho něco tíží a jdete přímo komunikovat. Když s něčím nesouhlasí, tak to řekne už rovnou. Předtím chodil okolo horké kaše delší dobu, teď to řekne rovnou. A že s něčím nesouhlasí, to znamená, on s něčím nesouhlasí, ono se to děje a toho tísní. Nebo trýzní. Trýzní bych úplně neřekla. No ale to není správný, že se děje něco, s čím on nesouhlasí vůbec. A to se tak v životě stane, ne? No a to vy máte přímo komunikovat a zeptat se ho, jestli mu to nebude vadit. Když se to bude dít. A třeba se to zjistíš za další dobu, že to někomu vadí. A co je taková oblast, kde se to může stát? Oblast? No, no, že ho to trošku trýzní a nesouhlasí. Teď mě asi nenapadá nic konkrétního. To se může stát let v čem. U nás ne. My jsme otevřeně šťastní. A kdyby něco někoho trýznilo, no tak to okamžitě poznám a hned to vyřešíme. No, že to poznáte. No, ale vy říkáte, že to poznáte, že ono ho něco trýzní a... Že no, už se naučil. Já už hned na tom začátku to poznám. Že on byl v nějaký defenzivě na začátku toho vztahu. Teď jste rozhodla, že nebyl. Tak bejvá, no, tak samozřejmě vždycky si ty lidi to nastaví, jak oni chtějí. No, ale tak na druhou stranu proti gustu žádnej disputát, že jo. No tak, to, tak pokud vydržíte ty poznámky okolo, no tak, tak to pamatujete, ne? Jaký poznámky jsme měli na ty staré. Já jsem byla strašně, já mám fakt kinderstube, jako já to nikdy nedělala. No tomu se neubráníte na paru, ne, že jo? V žádném případě. Ne? Ne. No jste zapomněla spíš, no. To bylo jako, já si to pamatuju, jak se vždycky říkalo, když někdo v mém věku umřel, tak říkali, že umřel mladý. Já jsem se ptal, kolik mu bylo, a řekli, že mu bylo jako mě dneska, jak jsem se rozesmal. Já jsem mladý, jak je teda ten člověk starý, když je pořád mladý, tak to tak bude potom, no, ale to je pravda, že se to prodlužuje, ten lidský věk, no, a život, tak možná se na bar taky dostanou starší, ale nespolehal bych na to, že se tam dá dožít v penzi, jako na baru. Je tam problém i ten finanční někdy? Tak musíte trošku nastřádat, ale tak zase to není tak hrozný, tak zase toho tolik nevypijete už. No s tím nastřádáním, jako střádat můžete, ono to může ovlivnit jiné věci, že jo? Inflace. Kurzy, ekonomický krize. A říkám, že tam už se tolik neutratí. A střádáte, najednou máte na karamely akorát. A tak tu becherovku, ta se tam dá cucat asi dlouho. Vy jste jako takhle na becherovku, jo? Ne, je, jenom mě na, je tak... Becherovka je jako někdy dost hrozná, když se vypije hodně, tak je hrozná. Říkám, že tu jednu tam můžete cucat dlouho. Takže si já jsem párkrát cucal víc becherovky a... To pak žijete s tím likérem několik dní a jako ještě dlouho potom si tak jako ulevíte a becherovka dělá furt. Byli jsme spolu.
Nechce se rozloučit, no. No, a to vy si jako dáte takhle? Ne, já jsem z vinařské rodiny, já jenom víno. Jo, ale někde jsem přitom koukal, že prošviháváte letadla, nebo co říkáte, že jste taková ta na poslední chvíli, jo? No, protože nerada čekám, takže jako chci stihnout ještě spoustu věcí. Jo, tohle 10 máte. Minut a tak ještě jako, tak co bych ještě mohla stihnout, protože... Jo, vy jste to, tak to ne, to tak já ne. Tak já jsem pořád v pohybu. Já jsem ten, co tam 4 hodiny to sedí, ne. No. Já poznám všechny, co ten den letějí. Ahoj. Protože já nemám problém tam být pozdě a chci mít ty rezervy, co kdyby něco. Takže já na to nemám vůbec nervy. Čili vy jste ta, co jí volají občas? Někdy se to stane, ale málo kdy už, lepším se. Se to stalo? Můj manžel to nesnáší. No, to chápu. Mně se to stalo jednou, to jsem ztratil pasy letenku. A nevěděl jsem to. Oni ji našli a vyvolávali mě, že našli pasa letenku. Ale čili vy jste ta, co volají, jako ať se dostaví tahle, jak vždycky volají a všichni tam čekáme v autobuse, nebo? To ne, ne jako je to těsňačka. Ne. Jako stínete to. A cestování, to vy ráda? To je pro mě takový velký relax, no. Jo, to máte jako relax. Já bych vlastně všechny peníze, co bych vydělala, bych utratila za cestování. Opravdu? To bych tak klidně, no, ale je klidně to, žila. Ale to je neslučuje to... se to s tím zodpovědným. No, ale je tam svíravý dneska ty kontroly a tohle, že jo? A to řazení a boty dolů a tohle je hrozný. To mě nevadí. To vám nevadí? Ne, to mě nevadí. To považuji za... A jak ty procházečky tam, tohle. Mně to vždycky přijde, jakože vlastně, když mám tohle odbitý, že už mě čeká jenom to docela příjemný. Promiňte, tam byla šlupička a mě uvízla tady na rtu. Ale to je zdravá šlupička. Jenom abyste se nedívali, co to dělám, tak jsem tady nechtěla být se šlupičkou na rtu. A to není šlupička. Už tam nemám, promiňte. To bude... Musíte, ale kde vám uvízla? Tady už tam není, že? Není asi, děkuji. No, já nevidím tak dobře zase. Jak se tvářím, ale chtěl bych vám říct, že to nebyla šlupička. Jakou mám barvurtěnky? Barvurtěnky máte velmi pěknou. Ale... Jak se tomu říká, to je ta... Oranžáda? Ne, tomu, co je v citronu. Dužina. Dužina, no, to nebyla šlupička, to byla dužinečka. Tak já jsem nechtěla tak sofistikovaně hned dužina. No, to byla dužina. Ale vy jste takhle pintlik, jakože když máte kousek toho, tak vás to rozruší? Já myslela, aby vás to nerozhodilo. No, já to mám rád, když lidi jsou takový přírodní a nejsou přepjatý. To vy nejste asi, ne? Vypadám tak. Ne, to chápu, ale ženy často inklinují k tomu městu, jakože tam je to divadlo, zábava, kultura, společnost. Já si myslím, že až budeme starí, tak zas budeme sedět na těch barech a bude nám dobře. A teď máme... Myslíte, že starý budete sedět na barech? Jo, to si myslím. Jo, no tak přál bych vám to a... Že to je životní vývoj teď přirozený, takže teď... Jo, vy jste viděla někde bar starých takový? Ne, ale ne, mám takovou ne. Představu teď. Že bychom mohli jako zase starý. Že by byli jako starobary takový. Jo. To by bylo smutný, to ne. To, no to ne, ale je málo. Promíchat. Na těch barech jsem viděl málo starých lidí takhle. Já asi žádnej, ale... No, ale máte takovou představu, že tam by ta společnost jako mohla dospět, nebo že tam budete chodit jenom vy dva s manželem? Ne, my dva, že zase... Jo, mezi mladý, vy dva starý na bar. Ano, jo, jo, ano, jo. Ano. No ne. Tak pokud vydržíte ty poznámky okolo, no tak... Tak to pamatujete, ne? Jaký poznámky jsme měli na ty starý? Já jsem byla strašně, já mám fakt kinderstube, jako já to nikdy nedělala. No tomu se neubráníte na baru, ne, že jo? V žádném případě. Ne? Ne. No jste zapomněla spíš, no. To bylo jako, já si to pamatuju, jak se vždycky říkalo, když někdo v mém věku umřel, tak říkali, že umřel mladý. Já jsem se ptal, kolik mu bylo, a řekli, že mu bylo jako mě dneska, jak jsem se rozesmal. Říkal jsem mladý, jak je teda ten člověk starý. Když je pořád mladý, tak to tak bude potom, no, ale to je pravda, že se to prodlužuje, ten lidský věk, no, a život, tak možná se na bar taky dostanou starší, ale nespolehal bych na to, že se tam dá dožít v penzi, jako na baru. Je tam problémy ten finanční někdy? Tak musíte trošku nastřádat, ale tak zase to není tak hrozný, tak zase toho tolik nevypijete už. No s tím nastřádáním, jako střádat můžete, ono to může ovlivnit jiný věci, že jo? Inflace, kurzy. Ekonomický krize. A říkám, že tam už se tolik neutratí. Nastřádáte a najednou máte na karamely akorát. A tak tu becherovku, ta se tam dá cucat asi dlouho.
Vy jste jako takhle na Becherovku, jo? Ne, je, jenom mě na, je tak... Becherovka je jako někdy dost hrozná, když se vypije hodně, tak je hrozná. Říkám, že tu jednu tam můžete cucat dlouho. Takže si já jsem párkrát cucal víc Becherovky a to pak žijete s tím likérem několik dní a jako ještě dlouho potom si tak jako ulevíte a Becherovka dělá furt. Byli jsme spolu. Nechce se rozloučit, no. No, a to vy si jako dáte takhle? Ne, já jsem z vinařské rodiny, já jenom víno. Jo. Když piju, já piju velmi výjimečně, a když piju, tak víno. A víno dobré. Pijete k jídlu? Raději jako k jídlu moc ne. Já taky ne. No, já když ho vypiju, jak jsem požrali po jídle, takže to nejde. Nemůžu. Raději tak jako k diskuzi a k příjemnému večeru. A doma třeba si nalijete víno? Doma málo kdy. No právě, já kdybyste řekla, že já bych řekl, řekněte pravdu. No tak se pořád o tom mluví, že si ty partneři doma nalejou a hovoří a si to neumím skoro představit. My hovoříme i bez vína. Bez vína, že jo. My hovoříme o tom, kde je víno někdy. A kde je to, co tam bylo minule, že jo. A je to taková besídka, u který není o co stát, jako aby se protahovala a pak si jdeme bez vína lehnout. No. A je to vyřízený. No ale tak na druhou stranu vy jako herečka máte právo na to si v noci ulevit, že jo, dát si víno, když přijdete z divadla. Já si ulevuji jinak. Jo? Já? Tajemství. Myslím, že tuším. No, no, podívejte se, takový Marcos Ages, Barclays, ta banka dostala za fixlování mnohamiliardovou pokutu. Když někdo z nás ukradne 2000 v samoobsluze, Marcos Ages se objevil v zápětí jako druhý člen Bilderbergské konference. Ano. No ale tak na druhou stranu sledujete ten vývoj třeba té společnosti, taky je to předmět vašeho zájmu od roku 90, že nějakým vývojem prochází ta společnost, ne? Já se ho pokouším sledovat od roku 1000. No ale teďko? Od roku? 90 sleduji. Napsal jsem knížku. No a tak jak byste to tak stručně charakterizoval? Musel bych mít srovnání s něčím. S tím předchozím obdobím. To není dobrý srovnání, proto zásadně nedobrý, když ho propaganda masivně užívá, proto, že jde o dva těžko srovnatelné vzorky. Ne, ale... Chcel byste mít, kdyby jsme chtěli srovnávat, nechat tu minulou společnost se rozvíjet dalších 30 let. Vedle. Vedle a pak srovnávat. Ne, ale víte co, jsou různý teze, nakolik ten dopad toho minulého režimu na tu psychiku lidí a chování byl. I já si nad tím bádám, teda, nakolik byl nebo ne. Byl, ale musíte vzít do úvahy předminulý režim a další režim. Někam do hlubin a takhle bychom se dostávali dál. Proto, že rodiče učí děti a prarodiče učí rodiče. A to klíčové učení probíhá v nejranějším dětství, kdy se nemůžeme bránit a naše mozky, když si neuvědomí, si všechno pamatují. Říká se tomu styl vazby. A nějaký styl vazby pak určí, jakým způsobem se budeme chovat celý další život k jiným lidem. Podle dvou os. Podle osy, který se říká úzkost, a podle druhé osy, která je na ní kolmá a říká se, dejme tomu, se jí může říkat blízkost. Říkou čtyři kvadranty. Čili srovnávat propagandisticky tuto dobu s minulou dobou může být propagandisticky efektivní, ale není to naprosto k ničemu. Ne, ale já nemyslel tu dobu, já měl na mysli to, nakolik návyky z té minulosti pořád aplikujeme i v nové době, což podle toho, co vy říkáte, je logický, že když to v sobě máme a absolvovali jsme takovou výchovu, takže máme určitý návyky, které vlastně no, děláme pořád. Ty můžeme tradovat tímto způsobem, já nevím, do Rakouska, Uherska. A genetika na to má vliv? Ohromný. Ohromný? Ohromný.
protože to existuje řada modelů osobnosti, nejrozšířenější je velká pětka. No a ty základní vlastnosti velké pětky jsou vysoce dědičné. Heritabilita je 60, 50, kolem 50%. Takže když se vám narodí dítě introvert, tak z něj extroverta neuděláte. Jaký je vliv té rodiny, výchovy a tak dále? Jak si v procentech třeba? Stran těchto základních rysů, ať mi dámy a pánové odpustí, zanedbatelný. Zanedbatelný? Jo. Protože se vám může narodit dítě, na které překvapeně zíráte. Dovolím si upozornit, že za to dítě nemůže tchyně, ale nežádoucí teta ze 7. tisíciletí před naším letopočtem. Jo, to se tam někde... Ano, proskočí v aleli a je to. A vy se můžete uvychovávat. No tak to je vlastně alibi, děkuju, to je dobrý. No tak já jsem dělal, co jsem mohl, ale on je geneticky jako špatně na to. A my teď pátráme, kde to chytil, že? Ale ona ta věda v té oblasti genů jaksi pokročuje pořád, takže objevuje další a další. A já jsem si sám myslel, že výchova má daleko větší vliv, než jsem se pak dočet, že to, co říkáte. V něčem má výchova vliv, v něčem. Například můžete naučit dítě jíst vidličkou. Ano. Jo. Takový depresivní tohle to představa. Proč? Dítě je spousta lidí geneticky inteligentních. No ale to taky je zajímavý, třeba ta dispozice k té inteligenci, tak přece se může objevit i v rodině úplných hlupáků někdo nečekaně inteligentní. Je to málo pravděpodobné. Málo pravděpodobné. Heritabilita 60% a projevuje se s věkem. To víme celkem bezpečně, protože dodnes žijou lidi, kteří byli měřený před 90 lety. Jo. Nezačalo to. A když byli bystrý a chytrý jako děti, tak když nedostali Alzheimera, tak jsou bystrý a chytrý dodnes. Čili ta pravděpodobnost, že dva hlupáci můžou mít chytrý dítě, je malá. Jo? Ano, ale může se tak stát. Pak mají rodiče potíže. To je pro ně zabiják. Ještě větší potíže mají kantoři. No, ale to je trošku odinuto, to už se zase ta... Prosím vás, tady třeba Jitka zmínila, že si představuje stáří na baru. Jak se na to díváte? Jako na tvrdý játra. Ale, jo. A říkal, ne. Naprosto něco stejného platí pro matiku. Ta se podle mě učí naprosto špatně. Matematika je nejkrásnější obor vůbec. Vytahuju se, já jsem těšně za trojčlenkou. Tak je. Ale kdyby kantoři uměli učit děti matiku tak, jak si antický myslitele zadávali úkoly, zvládnou děti. Ne, teď jste mě potěšil, protože já chápu, že bych mohl být výborný matematik, kdyby jsme měli jiný metody vyučování. Ale a teďko, pane doktore, všude se mluví. Školství je jedna věc a zdravotnictví taky, že? O tom, jak distribuovat ty peníze a nedistribuovat. Jak se na to díváte vy? Když se na to budu dívat jako přírodovědec, tak je to mizerie sama. Protože žádná populace ve volné přírodě neudržuje tak rostoucí podíl geneticky postižených jedinců, například. Když se na to budu dívat jako lékař a humanista, tak je tady fundamentální problém ten, že medicína, moderní vyšetřovací metody jsou extrémně drahé. Extrémně. Veliký počet lidí
v současné době přeřízvá svůj druhý, třetí, čtvrtý zhoubný nádor, nám napíchnou pár buněk z plic a chtějí vědět, co to je. Jenže ty první tři dostali chemoterapii, takže se změnili a zmutovali. Takže my máme teď imunohistochemické prostředky, polivá se to, a všem to vyšetření přijde tak na 40-50 tisíc pro jednoho. Při rostoucí populaci starších lidí, ale i velmi mladých lidí, kteří mají zhoubný nádor, jsou to enormní náklady. Z toho vyplyne, že pokud nechce společnost v dohledné budoucnosti spotřebovat většinu svých prostředků na zdravotnictví a udržování této populace, tak spotřebuje enormní prostředky. To, co medicína, teď budou určitě strašně být, a vůbec naše společnost zapomněla, na rozdíl od stoiků, je úcta ke smrti. My jsme přesvědčeni, že prostě musíme všichni za všech okolností žít to nejdéle. On je to taky ten komerční tlak, který dává najevo, že smrt je jenom nehoda. A že když budete jíst tohle, pít tohle, používat tohle a pak si dáte anti-aging krém, tak vlastně si zachováte určitou nekonečnou svěžest. Minimálně, a mládí. A mládí. Minimálně to předstírají. Ale ono to je i u jiných výrobků, že jo? Ty výrobky mají na obalech vždycky úplnou idylu a pak, když to zkoušíte, tak to nefunguje, tak tohle je podobný. Ano, prosím. Ale na druhou stranu, tak lidský věk se prodloužil a samozřejmě je tam zase ten humanistický ohled někomu upřít léčbu, je-li možná, by bylo krutý, že jo? Ano, prosím, ovšem to jsou rozhodnutí, která není schopen nikdo udělat, že léčbu, kterou spotřebuje jeden člověk pro sebe, tou částkou by mohlo se přispět uzdravení, dejme tomu, 1 000 nebo výrazné pomoci 1 000 lidí dalších. Nerozhodne nikdo. No, protože... Příklad. Máte vzácné choroby, léčení stojí 5-8 milionů korun taky měsíčně, že jo? A velmi vzácné choroby, a léčí se. Nebo aspoň ten milion měsíčně. No, máte spoustu lidí, kteří 5 let čekají na výměnu kyčle a bolí to. A mohli by si dojít pro chleba. Ale tahle ta oblast, když jste zmínil tu kyčel, ta se mi zdá taková pozitivní, že dneska v podstatě už je takový servis, dá se říct, na ty klouby, kolena, kyčle, že tam se blížíme k takovému výměně náhradních dílů, jako je to u aut třeba, že si tam dojdete, oni vám to vyměně, je to docela dobrý. Vynikající, ale někdy se moc dlouho čeká. No to je blbý, když se dlouho čeká. A bolí to. No a tak vy v tom pokračujete, akorát samozřejmě jste si to rozvrstvil trošku a věnujete se i politice, že jo? Jednou za čas, když se naštvu. Když se naštvete a i cestování. Cestování mám moc rád, to jak říkala Jitka Čvančarová, že by nejradši utratila všechny peníze za cestování, tak to máme stejný. Abych nejradši utratil všechny peníze, bez ohledu na to za co. Ideální jít do hrobu chudej, no, to jo, to. No, tak já bych rád utratil všechny peníze a přesto nešel chudej do hrobu, protože nevíte, co tam budete potřebovat nikdy, že jo? No, to je pravda. No, ale na druhou stranu, a děláte to sám, tohle mě na tom přijde vždycky pozoruhodný, že ty lidi pracují sami se sebou, pak se sám vidíte, pak se sám stříháte, pak to sám nějak teda upravíte a pak to sám sledujete, tu reakci toho publika. Je super pocit nad tím mít tu kompletní kontrolu. Vlastně od toho prvního nápadu až do toho samotného vydání. Člověk má 100% kontrolu nad tím, co dělá a spousta věcí, které třeba se nevlezou do scénáře, tak se dají zachránit potom v postprodukci a střihu. Takže práce s tím konceptem je vlastně dlouhá, taková kreativní a je to super. A furt to dělám sám všechno, protože mě to přijde takový nejvíc autentický a na tom YouTube myslím, že je to důležitý. To je a to patří k tomu oboru, ale víte, pro mě je všechno tohle. No tak tady si nedovedu moc představit, že byste si postavil kameru a ne, žádnou kameru právě.
Rozumím, rozumím. Ale, pro s lidma to je mystérium. Tomu rozumím. A to je to samé, jak film je úplně jiná věc než divadlo, tak tohle věřím, že kdyby přede mnou sedělo 7 milionů lidí, což asi ani není možný, tak bych... Jo, ale je to teda ani, na to se zvávat hodně dlouho. Nevydal ani hlásku, no. Tak, ne, ale tak já to říkám jenom, protože to je zase jiný obor, ale na druhou stranu tady bych se bál, že se trošku člověk úplně zaciklí sám sebou, jestli pak ještě vůbec někoho bude potřebovat. To myslím, že tak není, že já tohle beru jako takový první krok někam do budoucna. Už teďka dostávám spoustu zajímavých nabídek a příležitostí, tak to všechno beru a čekám, kam se to vyvine dál. No a kolik vy děláte těch videí? Máte na to nějaký koncept, nebo když vás něco napadne? No, já jsem se snažil to vydávat týdně, ty videa. Občas se mi to daří, občas ne, podle toho, jestli mám zrovna nápady, nebo jestli to stíhám. Takže diváci už jsou zvyklí, že jim potom vždycky píšu, nestíhám video dneska, bude až zítra, nebo až příští týden. Díky bohu mají pochopení. Jo. Díky bohu. No a sledujete ty reakce, teda ty komentáře, když tam dáte to nový? To sleduju, obzvlášť se těším, když to je něco trošku kontroverznějšího nebo politického, protože tam se člověk pobaví u toho a třeba se i něco vezme jinýho než nějaký smajlíky a jednoslovní reakce na video, ale ty komentáře vždycky čtu všechny, protože to pro mě jediný způsob existit, co si lidi o tom já to chápu, no, to je vlastně a většinou jediné. Je to šokující a to mě baví na tom. Jo. No a ty ostatní věci související se sociálníma médiama taky pěstujete, Facebook a Instagram. Ono je to takový vesmír. Potom vím, pro toho člověka propojený, tak vlastně. Přesně tak, takže je důležitý asi koukat na všechny ty směry. Takže Instagram a Twitter a Facebook, teda ten moc ne, ten mě moc nebaví. Facebook, to je staroba taková. Tak trošku, no, a já většinou, když tam potom vlezu do těch komentářů, tak se akorát naštvu a tak tam už tolik nechodím. Já tomu věřím a těším se na to. Jsme naskočený dobře, já myslím. A hnedka potom zabalím kufr. No. A přitom budu teda pořád ještě plakat. A pak už. Ale dokud můžete balit kufr, je to dobrý. To je pravda. No. No, pak můžete balit kufr a dělat, že jste, že jste ho nebalil. Ale dokud se dá balit kufr, tak je to ještě dobrý. No ale tak ty trendy se tak vyvíjejí, že on to stejně nikdo neodhadne. A na druhou stranu, jak všichni dělají ty videa, mě to trošku fascinuje, jak málo o tom vědí i často ty noviny. Tam bylo přece období, ty novináři řekli, že místo těch článků je budou říkat na videu. To jsem taky měl. To bylo jak Regina. Ne, tak to jsem si ani nevšiml. No to já našel, já byl šťastný úplně. A on říkal kritiku a říkal jí do kamery a seděl na schodech a dělal, že je nenucený. A že mu je jako 17, ale bylo mu 37, takže to bylo takový divný. To chápu. A to snímání bylo taky takový divný a ten projev toho člověka byl taky takový divný. A... Ono je přesně, jak se bavíme o tom bizáru, tam je ta hranice mezi tím, jestli něco vtipný a tak ta hranice té trapnosti a toho, kdy už to spadne vyloženě do toho... No pak je koncepční trapnost, s kterou někdo umí pracovat a někdo je pokolena jaksi v pravý trapnosti, ale... Ale není se to úplně vědomý, když už byla řeč o TV Barrandov, že jo? No. A no potřeba Barrandov, ale má jinou koncepci teďko. Já vůbec nevím, jakou mají koncepci. Teda. One man show. One man TV možná. One man TV, no. Takový velký YouTube kanál celý. Je to taková soukupiáda, jako. Tak. Já čekám, kdy tady u vás začne výjíždět ta magnetická tabule. Jo, jak oni tam měli tu nástěnku, no, nebo co? No. To jsem viděl taky na videu. Ne, tak tady bude spíš výjíždět magnetická rezonance, ale... Každýho hosta změřit nejdřív. No tak tohle je úplně starobní systém, pořad teda, žánr a tak dále, ale on jako ještě chvíli vydrží. On jaký neotravuje ten zesnulej, ale jak si všechno se to vyvíjí za aktivní časy lidí, lidi to jak si považují, tam spousta lidí píše do zdi, většina. Je to pravda, je to pravda. No, každý pane je, doktore, každý většina je lidí tam přispívá, nikdo to nečte. Jsou to ty opice, ale tahle opice je dokonce stranou a sděluje to fotce opic. Takzvané vědě, je to samý. Jo, tam je to samý, ve vědě. No tak vidíte, tak jsou to vědecký způsoby, které vlastně používáme na sociálních sítích. Je to věda. No a máte nějaký sen takový nebo předlohu, co byste si chtěl zkusit?
No, to já jsem vlastně poslední dobou zjistil, že já vůbec nevím. Mně přijde, že všechno se na tom internetu tak rychle mění, že dělat si nějaký ty vize a plány je pak akorát to plyne k tomu, že ten člověk je demotivovaný, že mu to nevychází, anebo že se to všechno změní. A vůbec mně přijde, že dneska lidi přicházejí o ty jistoty, jak ty změny jsou rychlí. Takže plánovat něco na YouTube, když může za týden. Když máte nějaký vzor, tak mi, nebo se vám líbí něco, vzor. Co byste chtěl zkusit, no, tak ono tady je to pak jiný zase, že jo. Ono něco jiného to dělat v Americe a tady. Jsou ty zahraniční určitě, ty lidi, kteří cestují a dokážou to držet tak zajímavý, že se člověk dozví i víc, než co je v té zemi za zajímavé věci, ale má to i přesah. Takže já nevím, já teďka se tak rozhlížím kolem sebe a čekám, co přijde. Vy jste ale přece dělal i krátký rozhovor s Junckerem, ne? To jsem dělal, to byl velmi bizarní zážitek. No to mě ještě řekněte. Pravda. Musíme to vysvětlit. Karel Kovář dělal rozhovor s panem Junckerem. To oni umožnili pár youtuberům. Ano, oni vybrali 3 influencery z celé Evropy. Influencery přeložíme česky, ovlivňováky, ovlivňovače. Vlivňáky. Vlivňáky. 3 vlivňáky, 2 vlivňáky a 1 vlivňačku. A ty mohli mluvit čtvrt hodiny nebo jak dlouho? Tak. S předsedou Evropské komise, že jo, nebo co on je. No a tak já jsem to viděl kus toho videa a oni mu řekli, že 4 hodiny nebo co? Tak. A proč to bylo bizarní? No, protože ten rozhovor nebyl vůbec ničím jiný od těch ostatních, protože on je ten politik. Takže ano. První odpověď na to, proč se pořád stěhují mezi Štrasburkem a Bruselem, mě dal takovou přímou, že vlastně to tak hold je. A když jsem se zeptal, jestli ta cena, kterou ty daňoví poplatníci platí adekvátně, jak on řekl, že tak je to daný prostě historii. Tak jsem říkal, aha, dobře. A pak se přepnul, pak asi zjistil, že vlastně dal moc přímou odpověď, tak se přepnul do modu politik a byly tam takový ty 3minutové odpovědi, kde vlastně se ani nedostal k tomu jádru té věci. Takový mletý maso jako. Mletý maso. Takže já jsem měl 40 horečku tam a trošku na mě šlo spaní chvílema. A tak to bylo takový vtipný. A ke konci mě řekl, že ty dlouhé odpovědi dával jenom proto, abych jich nestihl dát tolik. Ale samozřejmě jako žartoval. Jako to nebylo tak, že by to bral vážně. A trošku jsem uvažoval, jestli se ho zeptat na jeho nejpopulárnější video na YouTube, který viděl několik milionů lidí, kde on tam jako v dobré náladě, řekněme, hezky vítá ty evropský lídry, Orbána tam zdraví jako diktátora a všem tam rovná kravaty a líbá je tam na čelo a tak. A to jsem se nakonec nezeptal, protože jsem se bál, aby mě nepolíbil na čelo třeba. No tam základ byl přijít tam malinko taky takhle nalitej. Já myslím, že tam jinak fungovat nejde v těch strukturách asi. Ne? No ale u Junckera by to bylo obzvlášť dobrý a padnout mu rovnou na rameno hned, tak by tam člověk třeba, přišel. Třeba. Schválně, co by na to, a on by taky dělal, že to je joke, tak to je kus jeho profese. Tak mám tip na příště, když tak. Mohli bychom jít spolu. Nebo půjdeme spolu, tak. Máte nějaký nápady, jak na to? Ne, to nás napadne cestou. Druhá věc je, uvidíme, jestli to stihneme s Junckerem. No. Toť druhá věc. Teď nevím, jestli myslíte, jestli se upije, anebo jestli ho nahradí někdo. Já myslím, že to bude jedno po druhým. A přijde vám na Facebook a pro toho někdo přijde vám na Facebook to další oznámí. A mně zase přijde na Facebook tak. Další událost, Juncker ve čtvrtek. Tak jenom, stíhám, je to dobrý. Je to dobrý a zase tam budou tyhle smuteční ty.